Hezký den, vážení přátelé. Ptali jste se někdy, jak sestavit placený produkt? V minulých dílech naší školy Infopodnikání jsme vám ukázali, která pomocí článků publikovaných na životbezhranic.cz začít budovat své dobré jméno jakožto odborníka na vybranou oblast osobního rozvoje, de facto také na jakoukoliv jinou zvolenou oblast. Již také ovládáte základy affiliate marketingu a otevřeli jste přívod peněz jen za to, že publikujete v oblasti, která vás samotné baví a naplňuje. Dnes se dozvíte, jak tuto cestou ze svých čtenářů a příznivců udělat také skutečně platící zákazníky pro vaše osobní produkty. Kdy přijít s placeným produktem? Na to je jednoduchá odpověď. Co nejdříve? Uvědomte si prosím jednu věc. Žádný z obdivovaných autorů, umělců, biznismenů nebo sportovců nikdy nečekal na to, až budou mít všechny informace, až podmínky budou dokonalé. Jednoduše se sebrali a šli tvrdě pracovat na něčem, čemu věřili. Vy to potřebujete udělat podobně. Potřebujete začít sestavovat svůj placený infoprodukt právě dnes, protože jeho sestavení vám vezme několik následujících měsíců. Není tedy čas nic odkládat. Pokud vás zajímají další informace, jak sestavit placený produkt, klikněte na odkaz níže pod tímto videem a přejděte si na celý článek, přečtěte si jej. Uvidíme se na druhé straně. Přejeme vám hezký den.